Vážení příznivci chomutovského futsalu, rád bych vás pozval na juniorské mistrovství republiky, které se bude konat zde v Chomutově ve sportovní hale 9.2.2020. Budeme rádi, když nás všechny přijdete podpořit, a když ne, tak budeme rádi, když se budete koukat na televizní přenos, který bude vysílat sportovní kanál Live Signal.